Vážení televizní diváci, dovolte nám, abychom vás krátké pozvánce seznámili s akcemi, které si na březen pro veřejnost připravila Galerie Lautner. Středa 4. března bude patřit rozhovorům pod obrazy, kde jako host zavítá autorka knih o ženských personách českých dějin, doktorka Marta Marková. Vernisáž a následná výstava fotografií významné ženy, manželky prezidenta Václava Havla, paní Olgy Havlové, se uskuteční ve čtvrtek 5. března v 16 hodin. Výstava bude doplněna keramikou dětského centra v Topolanech. Přednášku na téma, co nám tu klaní nechali, si můžete vyslechnout ve čtvrtek 12. března od 17. hodiny. Přednáší paní Jitka Štáblová. Neveřejný vesmírný program. Přednáška pro všechny nadšence vesmírného tajemna se uskuteční v úterý 17. března od 17. hodiny. Přednáší Lumír Krkonoška z Šumperku. Přednáška duchovního charakteru na téma Přítomný okamžik se uskuteční ve čtvrtek 19. března od 17 hodin. Přednáší paní Ksenie Fischerová. Pro milovníky mezinárodní kultury, ale i kuchyně a třeba i jazyka je na úterý 24. března připraven Den evropské kultury. Tentokrát se veřejnosti představí Polsko. Na podzim roku 2019 se uskutečnila bylinková přednáška paní Jarmily Podhorné. Ti z vás, kteří přednášku nestihli, nebo ji chtějí zažít ještě jednou, mají možnost, a to dne 26. března od 17. hodiny, kdy se gemoterapie uskuteční. V pozvánce na měsíc duben se můžete těšit na přednášku s názvem Irán mezi tradicí a modernou, kterou vás provede paní Lenka Hrabalová. Pokud nevíte, co si o této tajemné zemi protchnuté historií myslet, navštivte 2. dubna od 17. hodiny Galerii Lautner. A to je z březnové nabídky Galerie Lautner všechno. My věříme, že si každý z vás něco vybere. Luboš Boček, Mohelnická televize.